Příjemný úterní podvečer z pardubické Tipsport Areny, kde budeme dnes společně sledovat utkání druhé fáze FIBA Europe Cupu, už čtvrté utkání této fáze soutěže, ve kterém pardubičtí basketbalisté přivítají francouzský tým Pau Orthez. Provedeme vás dnešním utkáním spolu dnes s nehrajícím rozehrávačem našeho týmu Pepou Příhonským. Pepo, vítej. Dobrý večer, vítám všechny. Pojďme než začne zápas jenom rychle vzpomenout na to první vzájemné utkání. Ty jsi v něm už hrál po zranění, odehrál si víc než 8 minut, tak jaký soupeř nás dneska čeká? Je to asi nejlepší soupeř, který jsme letos potkali. Zase na druhou stranu to utkání, který jsme si má odehráli, tak tím vyšlo do posledního detailu, dávali nám těžký střely z dálky, prosazovali se pod košem, takže jsme to měli velmi těžké ubránit. A uvidíme, jak to bude dneska, jestli se jim zase bude dařit z dálky, což doufáme, že ne. Připravovali jsme se na to i na hru podkošových hráčů, který mají extrémně silný. Tak doufám, že to bude vyrovnaný zápas a my budeme šťastní na konci. Věřme, pojďme si říct si sestavy. Nejprve Pau Orthez, číslo 0 Elie Okobo, 2 DJ Cooper, 4 Leopold Cavalier, 6 Antoine Robinson, 21 Yannick Bokolo, 22 Anthony Goods, 23 Vitalis Shikoko, 24 JK Edwards, 31 Jean-Michel Mipuka a 33 Alan Coffey. Trenérem je Erik Bertešeky. Náš tým, trenéři Lovell Sanders a Tomáš Bartošek, mají k dispozici tyto hráče: 2 Dominez Barnett, 3 Joe Bewell, 4 Dušan Pandula, 5 Lukáš Kota, 7 Radek Nečas, 8 Viktor Pulpán, 9 Kamil Šedlík, 10 Karel Formánek, 11 David Kranz, 12 Ondřej Kohout, 21 Alem Oltry a 24 Martin Loup. Kromě Pepy Příhonského tady absentuje i Josef Potoček. Pojďme na to, čtvrté utkání Bexy ve druhé fázi FIBA European Cupu startuje. Níče byl DJ Cooper, který má průměr ve FIBA European Cupu více než 9 a ve francouzské lize dokonce více než 11 asistencí na zápas. To jsou fantastická čísla, uvidíme, co předvede hned. Dnes Woods střílel za 3 body, už Pepa Příhonský mluvil o těch trojkách v prvním zápase. 14 proměněných z 25 pokusů, úspěšnost někde na 56%. Co teď Joe B? Tak to pane, je to cesta? Je to správná cesta, kterou jsme se udali hned na začátek zápasu a doufám, že se také nám bude dařit i po zbytek. Bylo to takhle nějak na poradě, doufáme, že oni dávat nebudou a my to tam prostě nasypem. Ne, tam jsme si řekli, že oni to nebudou dávat, ale ne, že doufáme, ale že se o to přičiníme i v obraně. Tak, to jsme chtěli slyšet. David Kranz teď vyhnal za koncovou čáru Kupra, tak to je dobrá obrana od Davida Škrance. Ještě je dobré na začátek zmínit, že Bexa prohrála všechny 3 venkovní zápasy v úvodu druhé fáze FIBA European Cupu. Pau Orthez má bilanci 2-1, stejně jako zbylí dva účastníci skupiny O, tedy rumunská Cluj a maďarský Fehervár. Teď ale chyba i na druhé straně. Teď na to si musíme dávat bacha. Je jich rychlá přechodová fáze a nebojí se to střílet za 3, kdy ještě není postavená obrana. Musíme se to dřív rozebrat ty hráče, aby tam nevznikaly takovýhle volné střely, který oni jsou schopni proměňovat. Ano, před malou chvílí proměnil Antoine Robinson z 15 body top scorer svého týmu ve FIBA European Cupu. Teďka David výborně sečet v útoku, že obránil menší obránce a snažil se do něj zahrát pod košem. Dostali jsme na něj míč a hned je z toho faul. Fauloval Anthony Goods. A hostující kouč velmi brzy střídá, vlastně hned z kraje druhé minuty, do hry půjde Jean-Michel Mipoka. Na Gucce si budeme muset taky dát pozor, je to dobrý střelec, nová akvizice týmu, který proti nám ještě nehrál ve Francii, tak tolik nemáme naskautovanýho. Já myslím, že nemá i soupeři naskautovaného Davida Škrance, jinak by mu nemohli dopřát tolik prostoru, Pepane. Ano, ale David už letos před několikrát v Eurocupu, že je výborný střelec a teď to jenom potvrdil. Navíc má za sebou i velmi dobrý zápas v Brně, kde jsme v sobotu jednoznačně vyhráli. David Kranz byl nejlepším střelcem z 15 body. Teď ale skóroval i francouzský tým, rozdíl ve skóre jediný bod. Dominez Barnett teď proti Mipokovi. Přehodil si míč levé ruky a zakončil, no tohle už jsme od Nese párkrát viděli v letošní sezóně. On je skvělý útočník, těžkočitelný pro obránce, je schopen jet jak doprava, tak doleva. Obránce to má opravdu těžký odhadnout, na kterou stranu půjde, nemůže ho nějak směřovat, ne jeho slabší ruku nebo silnější, to u něho neexistuje a teďka bohužel další trojka.
Právě Mipoka skóroval za 3 body, takže oba týmy už se dvakrát prosadili z perimetru. V polovině 3. minuty, Radek Nečas střílí dlouhou dvojku, bylo to s malým přešlapem, tak jsem tady nečekal, že to šuty zvedne. Teď dobrý fotbalový zákrok, kdo mi nezebálne ta. Ačkoliv Radek Nečas není nějaký extra střelec z dálky, tak je důležitý, aby tyhle střely na sebe bral, když je volnej, protože pak by ten soupeř ho vůbec nebránil a vznikalo by z toho předčíslení jako pro obránce, že by měli lehčí bránit už 4 hráče naše útoku vlastně. Takhle na sebe upozorní, že je schopný vystřelit a budou se na ně dávat bacha dalším toku. Další pokus o trojku, tentokrát Antoine Robinson neuspěl. Máme vidět, že francouzský tým, hráči francouzského týmu si věří na střelbu z dálky, neváhají. Teď David Kranz bohužel po druhé, už v útoku ztratil míč. Byla jedna z věcí, na kterou nás Elsender v zápase upozorňoval všetně, že se máme vyvarovat zbytečných ztrát, ze kterých pak dostáváme koše, teď naštěstí nedali za 3 zase. No bylo to z velké dálky, dobrý metr za trojkou. Joby Wall teď z odskoku střílí za 3 a trefuje, tak to je trojkový festival na začátku. Teď Joby Wall dobře zastavil pronikajícího Janika Bokolo. Skvělá přihrávka Kupra pod koš, neméně skvělé zakončení. Teď Kupr ukázal, proč je nejlepším asistentem francouzské ligy. Tam byla i dobrá práce Šikoka pod košem, který si dokázal udělat prostor a tím to hodně zjednodušil. No dívej se, Bebane, teď už jsem viděl Šikokův pohled, jak zakoutil hlavou a stáhl vrásky na čele, protože teď i Joby Wall byl hodně daleko. Ale je on fire. Za 4 minuty trefil 3 trojky na 9 bodech. Kdo ví, když se chytne, tak je skoro nezastavitelný. Za chvíli to bude k půlce. Viktor Poupán, který před malou chvíli vystřídal, tak fauloval. Ze hry odchází David Kranz, ano, a přichází Dušan Pandula. Pojďme krátce k Dušanovi, jak se ti jeví jeho zapojení především v tréninku. On odehrál už minulý týden několik minut v Kluži a teď v Brně dokonce 16. Jak se ti jeví jeho zapojení, jeho kondice v tuhle chvíli? Tak Dušan je už hodně zkušený hráč. Ví, co je potřeba, takže on si to ohlídá, teď jenom spíš trošku o hlavě, aby se zase dostal do té herní pohody. Myslím, že fyzicky já to dobře zapracoval v posilovně, na kondičce, všechno, takže jde jenom o to pár zápasů odehrát a dostat se do té správné herní pohody. No a ve správné herní pohodě vypadá to Jeroninas Bálnet, který vystřelil přes Robinsona. Jestli se nepletu, je to naše pátá trojka. 3 Joby Wall, 1 David Kranz a 1 Jeroninas Bálnet za 4,5 minuty a vedeme 17-10. Já nevím, jestli se kluci nějak nesadili v šatně, kdo dá víc trojek, ale zatím to vypadá, že se pokouší jenom o trojky. No já myslím, že nám to nevadí, nevadí to ani Pavlovi Starovi, předsedovi představenstva, který je velkým milovníkem trojek. Dvojí střídání do hry jdou Kamil Švedlík, Alem Otry na čáře trestného hodu DJ Cooper po faulu Viktora Poupána. Viktor bohužel fauloval po druhé, i proto jde ze hry. Každopádně je to výrazně lepší start než ve Francii, kde jsme prohráli první čtvrtinu 31-12 a v podstatě bylo po zápase. Ano, jak říkáš, tam tady ta trojková smrž byla jenom z jedné strany, ne jako dneska, že je víceméně obou straně, takže tam jsme rychle nabrali manko a pak jsme to v tom duchu už odehrával vlastně celý zápas a už jsme tahali jenom za kratší konec. Do hry jde ostující kapitán J.K. Edwards, vypadá jako pořádný pořízek. Je taky velmi inteligentní hráč. Už v tom zápase ve Francii, kde toho ani tolik moc neodehrál, bylo vidět, tak čte výborně ty situace. Tak snaha dostat míč na Kamila Švedlíka, ale ten byl dobře bráněn. Nakonec to zbyde na Dominézovi, který jen tak takže znovu neskóroval na vzdory faulu, kterého se dopustil Janik Bokolo. Přesně po 5 odehraných minutách, stav 17-12, týmové fauly 2-2 v tuto chvíli. Potřeba říct, že Dominez hodně zlepšil šestky v posledních zápasech. Chtěl jsem to říct, že na začátku sezóny se trošku trápil s tou úspěšností z trestního hodu.
což bylo pro nás všechny docela překvapující, protože od z každé jiné pozice byl skoro neomylný. Navíc přípravy při šestkách také. No. A teďka jsem se srovnal, jestli to bylo nějaká trošku psychické rozhození, ale už se do toho dostává, teďka už je neomylný z čáry trestného hodu. Rozhodčí opět zastavují hru a Paul pískají Kamilovi Šedlíkovi. Kamil, to budeme víceméně všichni naši pivoti, to budou mít dneska opravdu těžké. Soupeř má na pozici 5 a 4 velké a silové hráče. Navíc dobré střelce většinou. Také k tomu. S takovýma typama hráčů se v české lize nesetkáme. Je to vlastně jediná situace. Byly rychlé přihrávky, ale to byly kroky, ano, je to tak. Vitalis Šikoko už se vrál do zakončení, ale udělal o krok navíc. Míčová ztráta. A hostující kouč Erik Bertešek reaguje do hry, pošle s číslem 33 Elena Kofiho. Teď hosté vystihli přihrávku pod koš. Dobývo, teď to bude mít hodně těžké. Ještě se snažil vypomoci Lamp Ortry, ale nebylo to nic platné. To vůbec se vypadalo jako souboj pivota s pivotem, ale jak kdyby Joby hrál rozehrávače. Dušan Pandula dobře doskočil, snažil se dopíhnout míč do koše, ale nevyšlo to, je to určitě velká škoda. Do hry jde Elia Okobo. Opět si dělá prostor pod košem J.K. Edwards. No, jak je vidět, má i dobré vidění hřiště. Ukázal svůj přehled na hřišti. Neukvapil se a nehrál i hned jedna na jedna. Počkal se, jak se mu pohnou spoluhráči a otevřenou střelu pro spoluhráče. Nicméně Bipoka nedal, takže máme možnost navýšit rozdíl ve skore. Teď ale Dominic dlouho dribloval, Joby to ještě nemusel zvedat, protože bylo to 9 sekund před koncem limitu na útok. Myslím, že trochu ztratil přehled o čase, protože bylo to skutečně z velké dálky přes obránce. Teďka Edwards ukázal, že dokáže být i poměrně rychlý na nohách, přes svoji tělesnou konstituci dokázal ubránit Dominice Barneta, což jsem já osobně nečekal a překvapilo mě to. Ve hře jsou Lukáš Kotas, který právě teď brání Kupra, a také Ondřej Kohout, který se dokázal prosadit v prvním zájemném utkání, byl jedním ze tří dvouciferných střelců Bexy z 12 body. Podívej se, Lem Oltry teď zblokoval. Francouzský tým má ještě 14 sekund na dokončení útoku. Jednou se můžete podívat na dobraní zákrok Lemba Oltryho. Povedená akce. Opět dobrý půl metr za trojkou. Elia Okobo netrefil. Boj odražený míč opět vyzněl lépe pro hráče v zeleném. No, jak je vidět, i po těch několika nezdařených pokusech o trojku si hráči Pau Ortes nepřestávají věřit. Určitě je vidět, že to jsou střelci a střelec se pozná, takže střílí. A teď dobře vystřelil Kofi, který se prosadil obrátkou ke koncové čáře přes Kamila Šedlíka. Dušan Pandula v nájezu ztratil míč. Na tohle si musíme dávat bacha, jsou to nevynucené ztráty, které nás zbytečně posouvají dolů. A místo, aby se měl nějakou střelu otevřenou, tak z toho je takováhle ztráta. Alespoň Pepane, že míč skončil v autu a nenabili jsme soupeři do protiútoku ke snadnému koši, to je ještě ta pozitivnější varianta. Dušan Pandula teď dobře bránil u postraní čáry, nedovolil přihrávku. Pick and roll.
Dobrá přihrávka pod koš na Kofiho, který byl ale zdvojen, ještě musel vyhodit míč ven. Ty, co si výborně pomohli pod košem, Kofi se dostal za desku, ještě jsme tam jeho byli ve více hráčích, jediný, co mohl vyhodit to na trojku a dokázali jsme dorotovat výborně v obraně, takže z toho super nic nevytěžil. Nicméně tuším, že tam byl zásah nohou, proto je 14 sekund na útok, byť už před malou chvíli zbývaly pouze dvě. Podívej, to je Harlemový kousek. To byl dobrý metr a půl za trojkou, přes obránce. Nikoliv časové tísni. Ano. Teď před bránou Lukáš Kotas byl proti těžšímu a vyššímu obránci. Teď naštěstí pro nás rozhodčí odpískali faul, faloval DJ Cooper. Týmové fauly 3-3 v této čtvrtině. Výborně Kohy teďka přečetl a se běhl ke koši a jednoduchý koš. Po delší době jsme skórovali a stále se držíme několik bodů vpředu, aktuálně 21-16. Lukáš Kotas se teď vracel ke Kuprovi. Kupr z podobného místa jako nedávno, opět těžká trojka. Teďka trošku zbytečná přihrávka od Lemba. To se těžko chytalo asi. Ani s podběrákem. Ani s podběrákem, přesně. Je to škoda, byla to přechodová fáze, přesilová situace, která se dala využít lépe. Tady ty křižné přehrávky z naší zku celého hřiště většinou nedopadají dobře, ještě takhle o zem. Ten hráč chytající pořádně nevidí ani ten míč, ještě když se mu odráží od země, je to hrozně těžké na zpracování. No a teď už se hosté trefili za 3 body, zatím ta úspěšnost není nějak valná, do této chvíle 2-9, teď tedy 3-10. Kardušan zahrál výborně backdoor, škoda, že se pak neodhodlal do zakončení, snažil se to ještě vyhodit, byla z toho ztráta nakonec. A pak rychlodová přechodová fáze a hned faul. Fauloval Ondřej Kohout, následovat budou trestné hody, ale až poté, co Dušan Pandula přepustí své místo na polubovce Davidovi Škrancovi. Myslím, že El Sanders teď chce dát dostatečný počet minut Dušanovi Pandulovi, protože samozřejmě po té dlouhé pauze je potřeba, aby chytil herní rytmus a pomalu se do toho dostával. A vidím, Pepane, že Pepa Potoček už se pomalu chystá na rozhovor po první čtvrtině, také na něm vidíš nadšení jako já. Jo, taky. Až určitě se těší, až se bude moci podělit o své poznatky z první čtvrtiny. Už má určitě rozmyšleno, co nám poví. Helen Kofi teď proměnil obě dvě šestky a srovnal na 21-21. Už pouze 5 sekund na zakončení. David Kranz to neměl úplně jednoduché, protože zvedal míč od podlahy. A byť to byla otevřená pozice, tak to není úplně přirozený pohyb střelce. No nejlepší pro střelce, když chytá míč někde v úrovni prsou, ale pokud to letí hodně výš, nebo v tomto případě hodně níž, někam ke kotníkům, tak je to nepřirozený pohyb a většinou to nekončí dobře. Ještě máme 10 sekund na to, abychom ještě jednou ohrozili koš. Lukáš Kota střílí trojku, nedal. A teď je pískán faul komu? Davidovi Škrancovi, který bojoval o pozici pro doskok. Jsou to ještě dva trestné hody, protože to už je pátá osobní chyba v této čtvrtině našeho týmu. Trošku škoda, celou čtvrtinu jsme vlastně vedli a takhle v závěru se dostali Francouzi před nás. Helen Kofi opět na čáře trestného hodu. Ještě budeme mít necelých 5 sekund na odpověď. Pardon, tak byl to Mipoka, který střílel šestky. Dostal se už na 12 bodů v první čtvrtině. Na posledních 5 sekund ještě přichází do hry Leopold Cavalier. A Clem Autry si vezme míč k poslední střele. Podívej, tak to taky nebylo úplně jednoduché. Vypadalo to, že on chtěl faul, ale ten se nepískal. No faktem je, že
Vedli jsme někdy v 6. minutě 19-12 a další úsek jsme prohráli 2-13, takže o 4 body vede po první čtvrtině Pou Ortes. Teď je připraven rozhovor s Josefem Potočkem. Tak o první čtvrtině dnešního utkání mikrofonu dnes zraněný Josef Potoček. Josefe, zápas ve Francii v podstatě rozhodla první čtvrtina. Dnes se naopak domácím úvod docela povedl. Určitě daří se nám střelecky z velké dálky, takže jen tak dál a hlavně ten tým proti nám jsou dobří hlavně z podkoše, takže nechat volný míče pod koš. 100% bilance při trojkových pokusech, 21 bodů, vůbec není špatná bilance, nicméně škoda několika ztrát. To je naše jako smůla, že máme většinou hodně ztrát, takže musíme nedělat takovýhle chyby. Myslíš, že se podaří ubránit především podkošové hráče francouzského soupeře? No nic jiného nám nezbývá, jako jestli se neubráníme, tak jako prohrajeme. Takže budeme držet palce do druhé čtvrtiny. Jo, určitě, děkuju. Aut. Sledujte na aaaauto.cz. AAA Auto. Rozumíme autům. Začíná druhá čtvrtina a rozhodčí hned přerušují, protože nenaskočil ukazatel 24 sekund. Ještě se krátce ohledněme za tou první. Nejlepším střelcem Bexy i díky třem trojkám Joe Bivol. Na druhé straně z 12 body Jean Mipoka. Pepane, co bys vyzvedl ty ze statistik po první čtvrtině? Ze statistik určitě naše úspěšnost trojkové střelby, kdy máme 55%, oproti tomu dvojková střelba u nás jenom 40%. U týmu Paula Cortés je to naopak. Dvojky mají 71%, trojky 30%. Z tohohle mi vyplývá, že bychom se měli snažit trošku rozměnit tu střelbu i víc na dvojky. Zatím jsme se snažili především o střelbu z dálky, což se nám v začátku vyplácelo. Ke konci už jsme taky pár pokusů nedali a Paula Cortés šlo přes nás. Takže měli bychom využívat i jiné pozice. Snažil se o to před malou chvílí Kamil Švedlík, ale byl zblokován. Kofi si připsal úspěšný zásah v obraně. Teď na druhé straně faul, kterého se dopustil Lemp Otry. Určitě teď půjde o to zvednout hlavy a nepustit Pou Ortes do nějakého většího bodového trháku. Dobrou práci odvedl Lukáš Kotas teď, který tečoval přihrávku po straní čáře a Ondřej Kout pak už vybojoval míč. Kot je tady v tom výborný, dokáže vycítit, kam ten útočník bude přihrávat a má rychlé ruce. Skvěle kohy. Kohyka. Opět za tři. Je dobře, že neváhal, byť naskočil do hry až v závěru první čtvrtiny, ale jak je vidět, tak už se dostal do zápasu. Teď souboj jeden na jednoho pod košem. Kamil Švrdlík teď, myslím, dobře bránil svého protivníka. Cooper zběhl pod koš, neuspěl, opět souboj o doskok, tak kdo nakonec získá míč, byl to Kamil Švrdlík. Naštěstí nedokázal soupeř proměnit ani jeden tučný doskok. Teď bohužel. Myslím, že Lem to myslel dobře, ale Ondra Kout nečekal takhle rychle přihrávku. Volná pozice a J.K. Edwards neváhal.
Kamil Švrdlík se snažil dostat za míčem, ale Jelen Kofi byl proti. Je pravda, že pod košem je to opravdu hodně těžké, jak na obrané, tak na útočné polovině. No, pivoti to dneska budou mít opravdu těžké, jak už jsem jednou říkal. Jejich pivoti jsou opravdu siloví a velcí proti nám, takže bude to stát hodně fyzických sil. Okobo se dopustil kroků a Level Sanders přichystal hned trojí střídání. A střídat se bude i na druhé straně do hry. Jde s 22 Anthony Goods. Do hry přichází Joby Wall. Zatím nejlepší střelec, tak uvidíme, jestli naváže na své vystoupení z první čtvrtiny a bude pokračovat své spanilé jízdě. Výborná přihrávka Šutise na Jobyho. Takže Joby mě vyslyšel a přidává další body. Krátký pokus z rohu hřiště, neuspěl Janik Bokolo. Teď se diví, ale u míče bude náš tým. Radek Nečas opět oslovil Jobyho, tentokrát na trojkové čáře. Skvělá práce Lemba pod košem. Ten výborný útočník doskok, neuspěchal to, neházel to hnedka z první, počkal si, upadl na zem a pak si to zakončil. No a otáčíme dílčí skóre na 28-27. To je určitě dobrá zpráva pro sebevědomí a hostující kouč okamžitě reaguje odechovým časem. Catering, který dobře vypadá, chutná a voní. Firemní akce, konference, školení. Akce šité na míru. Vaše představy a naše 20leté zkušenosti. Atraktivní lokality i vaše prostory. Alfredo Catering. Naším cílem jsou vaši spokojení hosté. Tady se ještě jednou můžete podívat na spolupráci mezi Radkem Nečasem a Joby Wallem. Výborná přihrávka Šutisi. I díky ní se nám znovu podařilo otočit skóre po tom nepříliš vydařeném závěru první čtvrtiny. Vedeme na začátku 14. minuty 28-27. Janik Bokolo organizuje další útok svého týmu. Náš tým v zóně, netradičně. Mluvili jste o tom, Pepane, před zápasem, je to varianta? Já myslím, že je to varianta s ohledem na zápas v Kluži, protože mluvil jsem s trenéry, že právě v Kluži mělo pou velké problémy proti zóně rumunského týmu. Mm-hmm. Je to reakce tady na to právě a je to taková trošku improvizace, protože neměli jsme moc času nacvičit všechny posuny v té zóně, takže je to hodně na intuici těch hráčů, do koho mám jít a kam se má posouvat, ale věřím, že máme dost inteligentní hráče na to, aby se to dokázali vykomunikovat. Hodně na komunikaci, ano. A teď odpískány 3 sekundy, takže dva útoky teď za sebou jsme ubránili. A trenér Pou reaguje, hodně rozezlený je teď J.K. Edwards, který šel jinou cestou na střídačku, než by měl jít. Dominic Barnett si teď věřil, na trojku nedal, ale máme druhou šanci díky útočnému doskoku. Teď je to škoda, protože hráči francouzského týmu přebrali v obraně. Mohli jsme vytěžit víc z tohoto útoku. Určitě. Tady to byla těžká přihrávka, jak pro přihrávajícího, tak pro přijímajícího.
Teď už se hosté prosadili, konkrétně Leopold Cavalier. Plně otevřená střela. Na výpomoc u koncové čáry, David Kranz tuším vypomáhal. Pak už se nikdo nestihl přesunout do rohu hřiště. Radek Nečas už se dívá, kam by rozdal míč. Vybral si Davida Škrance. Je vidět, že soupeř se teďka víc zaměřil na Joe Bihovola a už vůbec nedává prostor. A je právě proto potřeba, aby brali na sebe odpovědnost i další hráči a dokázali se prosadit tak, jako před malou chvílí David Kranz. Přesně jak říkáš, Joe Bihovol sice nebude mít tolik prostoru, ale to uvolní prostor pro ostatní. Radek Nečas fauloval dle mínění rozhodčích, takže následovat budou trestné hody. Jejich exekutorem bude Ellen Coffey, ale až po střídání Lemba Otriho nahradí Viktor Pulpán. Šestky, to je výstavní disciplína POU. První čtvrtině 6-6. My jsme také byli 100% 2-2. Díky Dominézovi. Teď ale Coffey druhý trestný hod minul. Takže přesně v polovině druhé čtvrtiny je srovnáno 30-30. Pick and roll a Dominéz Barnett se dostal skvěle do koše. Výborně nájezd teďka ukázal, že výborný jako nájezd doprava, což předved v první čtvrtině, tak teď i do levé ruky. Tak Joe B. s Radkem Nečasem přebrali, nebyla to úplně jednoduchá střela, nakonec alespoň nás může těšit to, že to je za dva body. Tuhle přihrávku, myslím, Viktor mohl mít, ale řekl bych, že ji nečekal. To je takový nečitelný, co Radek Nečas udělá v nájezdu. Co by se udělat do poslední chvíle. Já teda nevím, já jsem čekal, že bude do dánku. Můžu se na to zeptat Šutise, co se stalo, že se neodhodlal. Zeptej se pak všakně, že jsme o tom mluvili. Pokud možno ještě o přestávce s tím, aby ve druhém poločase už to zarval. Já už jsem mu říkal v Brně, když tam měl takovýhle podobný nájezdy, že by to měl smečovat. Zajímalo by mě, co ti na to odpověděl. No pak se vymlouval, že na to další útok šel, ale že ho sfaulovali. Podívej se na Dominéze Barnetta, to je fantastická záležitost. Mnohdy se mi zdá, že ho nezastaví prostě nikdo a nic. Jak nůž máslem. Stejně jako Joe Bihovol, už má na kontě 11 bodů. Dobrá rotace. A dunk. Tak to je one man show teď Dominéze Barnetta. Stejně jako první čtvrtina patřila Joe Bihovolovi v našich barvách, tak druhá čtvrtina patří především Dominézovi. Nepletuli se 6 bodů v řadě, díky němu vedeme 36-32. Dominéz byl nejlepším střelcem Bexy ve Francii s 16 body. Teď příliš krátká střela, Jean-Michel Mipoká se neprosadil a záhy fauloval Dominéze Barnetta, nechtěl opustit do rychlého protiútoku. Je to vůbec první faul v POU ve druhé čtvrtině za téměř 7 minut hry. No obecně, zdá se mi Pepane, nebo ne, zdá se mi, jsou to i statistiky, že těch faulů se ve FIBA Europe Cupu až tolik nepíská, je to jiný způsob hry, než na který jsme zvyklí. Určitě je to trochu jiný, ale řekl bych možná, že tento způsob rozhodování našemu týmu vyhovuje víc než česká liga. A myslím si, že i fanouškům, protože se více hraje a méně střílejí trestné hody. Před malou chvílí Dominéz neuspěl z trojky. Tak tohle bylo hodně těžké bránit pro Joe Bího, prosadil se Vitalis Šikoko. Ale zatím se nám ho daří držet, je na 4 bodech, přitom pokud si vzpomeneme na ten první vzájemný zápas, tak tam doslova řádil. Vysázel nám 28 bodů s neuvěřitelnou 100% úspěšností, 11-11 spole a 6-6 stády trestného hodu. Na závěr druhé čtvrtiny jde do hry znovu Kamil Švrdlík. Ještě bych se zastavil u Šikoka, protože Pepane, on má v 7 odehraných zápasech FIBA Europe Cupu
Úspěšnost střelby spole 87%, 34-39 a z čáry trestného hodu 86%, to je neuvěřitelné, ale teď pojďme zpátky do Reálu, protože hosté trefují trojku, konkrétně Cooper, a dvě minuty před koncem první půle si Pou bere zpět těsné vedení. David Kránc odpovídá, těžká trojka v odesku. Viděl jsi Davidovu reakci? Viděl jsem, taky se ho na to zeptám asi v poločase. Jestli to bylo umyslně. Podle té reakce rozhodně ano, a teď by to mělo být přes půl, protože Viktor Půlpán odvedl skvělou práci. Jean-Michel Mipoka kopl svým stehnem míč přes půlící čáru. David Kranc a Dominic Bernet jdou ze hry. Vrátil se Lemp Otry a nakonec první půle také Dušan Pandula. No, bylo by fantastické jít do šatny s vedením, jakýmkoliv. Připomínám, že hrajeme proti týmu, který je na děleném třetím místě francouzské ligy. Kamil Šorlík skoruje. Já myslím, že v první chvíli chtěl dankovat jako Michael Jordan, ale pak si říkal, no je to z velké dálky, radši to donesu s faulem. Je to za tři body, je to v pořádku. Teda pokud promění šestku. Neproměnil, takže 41-37. Stojíme opět v zóně, tak uvidíme, jak se s tím poradí soupeř. Snaha o rychlé posuny míče, střelba ale z těžké pozice, bylo to až u koncové čáry. No ale DJ Cooper se trefil, stejně jako před malou chvíli i teď. Ukazuje, že je nejen skvěle přihrávajícím hráčem, že má skvělé vidění hřiště, ale také, že umí výborně zakončovat. Kamil Švedlík tohle umí trefit, teď odvedl dobrou práci i na útočném doskoku, máme další šanci. Škoda, teď to mohlo projít na Kamila Švedlíka. Cooper, podívej se, tak to bylo snad 2 metry za trojkou. Viktor Půlpán teď dobře, že pohlídal Kupra, ale ještě musí si stále kryt míč. Wow, tak to je velká škoda, teď situace 2-1. Cooper v pohodě přes hlavu a dunk Antoana Rominzna. Trochu se nám opakuje průběh první čtvrtiny, kdy první část obou period jsme vlastně zahráli výborně, prosazovali jsme se v útoku, v obraně jsme nechybovali tolik, ale pak ke konci si necháme náskok utíst a pustíme soupeře do vedení. Cestovatelský festival od 23. do 26. března v Kongres centru Paláce Pardubice. Program a informace o vstupenkách na www.cestovatelskyfestival.cz. AAA Auto, největší prodejce ojetých aut, startuje novoroční slevy. Až 8 000 zlevněných a ještě levnějších aut. Sledujte na aaaauto.cz. AAA Auto, rozumíme autům. ...24 sekund zbývá do konce prvního poločasu, takže máme v podstatě plný limit na útok, ale pozor, je potřeba zmínit, že Pou má ještě dva bonusové fauly. Nebylo by tedy dobré to, co už jsem několikrát říkal v našich přenosech, čekat z poslední akci až na nějakých 6 sekund před koncem, protože pak soupeř použije bonusové fauly a už je to leckdy taková těžká střela. Určitě měli bychom hrát hned agresivně do koše a pokud se je soupeř vědom, že má tu výhodu těch dvou bonusových faulů, tak nás hned fauluje a... Ještě se nám stále může povést to, co jsem říkal před malou chvílí, kdy jsme vedli o 4 body, že můžeme jít na přestávku s mírným vedením. Teď je Lemp Otry pod obrovským tlakem Janika Bokola. Uplynulo 13 sekund, necelých 11, tak zbývá do konce první půle a Pou má ještě jeden bonusový faul. Bokola teď ano, půjde ze hry, protože má dvě osobní chyby a trenér Pou nechce riskovat případný třetí faul tohoto hráče. Teď to pro jistotu zahlásili komentátor Martin Čorf. Radek Nečas hrál na koš, ale neuspěl a teď pozor, teď je ještě potřeba ubránit, tak to už asi neubráníme a ještě je to koš faulem.
Tak ten závěr jsme nezahráli, Pepa, nepříliš dobře, to je potřeba si přiznat, viděl jsem i teď reakci Jela Sanderse. Tohle byla asi nejhorší možná varianta, která se snad dala vytvořit z této situace. A je to tak, že mi Puka se trefil, teď už to Joe Beevil zkouší z velké dálky. Paul tedy vyhrává první poločas 45-41, přestože minutu a půl před koncem druhé čtvrtiny jsme vedli 41-37, takže závěr první půle. Francouzský tým ovládl šňůrou 8-0, dostal se lehce do vedení, nicméně pozitivně, že jsme stále ve hře, jsme v kontaktu. Co očekáváš, jaké budou teď pokyny, však to nám prozradíš, očekávám, že půjdeš na poradu. To vyskautuju a pak se s vámi podělím. Největší problém vidím v těch našich hluchých místech, kdy v první čtvrtině jsme nechali sérii PAU nějakých 13 bodů a teď 8 bodů na konci druhé čtvrtiny. To nás stráží bohužel, kdybychom se tady těch hluchých míst vyvarovali, mohlo to být úplně jinak, to skóre. Nicméně pořád jsme v kontaktu, 4 body je téměř nic a věřím, že v druhém poločase skóre otočíme. Pane, díky, běž něco vyzvědět do šatny, teď je pro vás připraven rozhovor s Ondřejem Kohoutem. Tak u poločasového rozhovoru u mikrofonu domácí pivot Ondra Kohout. Ondro, zatím výrazně lepší než ve Francii. No určitě, myslím, že jsme se nám podařilo zatím eliminovat i hru z podkoše vysokých hráčů a plus střílíme docela s vysokým procentem ze všech pozic, stejně jak oni, no, tak uvidíme, komu to vydrží víc v té druhé půlce. Josef Potoček tady o přestávce mezi první a druhou čtvrtinou říkal, že bude rozhodovat hra asi podkošových hráčů. Jak se ti hraje na těžkého amerického pivota Juana Edwardse? No tak je to macek, no, jako musím říct, já nevím, kolik tam je rozdíl, ale myslím, že klidně jako jich 25 kilo na mě bude mít možná ještě víc, takže je to boj, no. Ale nevedl jsi si špatně. Ne, naopak, já myslím, že v tom souboji jako víceméně nemáme co ztratit a o to víc nás to žene dopředu všechny pivoty, že víc si pomáháme, hrajeme týmově. Takže myslíš, že by to mohla být zbraň do druhého poločasu? 100%, plus když nám vydrží střelba, tak myslím, že to bude drama až do konce a doufám, že to bude se šťastným koncem pro nás, takhle. Já doufám taky a budeme tomu věřit. Díky. Tak děkuji ti, abych se připravil. Tolik tedy hodnocení v podání Ondřeje Kohouta. Pokud se podíváme do statistik prvního poločasu, tak náš tým má dva dvouciferné střelce, Domineze Barneta, který proměnil 5 ze 7 střel z pole, oba dva trestné hody a je na 13 bodech. Joe Beevil trefil 3 z 6 trojek a bodů zaznamenal 11, 8 bodů, hlavně díky dvěma trojkám a na kontě David Kranz. Na druhé straně jasný střelecký lídr Jean Mipoka, 15 bodů, trojky 2-5, trestné hody 3-3. 8 bodů zaznamenal Donnell Cooper, hlavně díky dvěma trojkám ze závěru prvního poločasu, stihl už také 5 asistencí, 7 bodů Antoine Robinson. Co se týče dalších statistik, tak trápí nás ztráty. 13 ztrát kus 7 francouzského týmu, odpovídají tomu i body po ztrátách, 9-21. To jsou asi klíčová čísla. První půle, druhý poločas začne pardubické Tipsport aréně za 12 minut. Takže hromadné desáky.
Třinčáky. Posledních 10 vteřin, kluci! Pojďte dát ještě koš. Jasně! A to byl poslední koš, který kluci zaznamenali, kluci. Díky! Díky, potlesk pro mladé, nadějné chlapce, minižáky, U13, mládežnického klubu BK Synthesia a Pardubice. Věřím, že za několik let se třeba s některýma z vás tady potkáme při zápase evropského poháru. Kdo ví, ale ten už sobě zvu tři starší soutěžící, tři basketáky, Míru, Pepu a Ondru, kteří budou soutěžit o zapůjčení tohoto krásného vozu Ford Mondeo Vignale na víkend v plnou nádrží. Soutěž, pánové, je úplně druhá, každý budete mít svůj míč. Začneme střelu z poloviny hřiště. Pokud se někdo z vás prosadí, vyhrá. Pokud ne, posuneme se o kousek míč na trojku. Pokud ne, bude na šestku a tak dále, než skončíte pod košem. Takže Míra se začne. Tak, Míro, pojď na to. Nevadí, Ondra. Tak, nevadí. Zatím stále nemá vidět, co Pepa z půlky. Tak, nevadí. Každý chlapů zvolil jinou taktiku, jinou techniku. Tak, pojďme na čáru tříbodového pokusu a začne opět Míra. Tak Míro, trojka pro tebe. Míra dává, takže chlapi teďka musí proměnit. Tak, všechno má v rukách Pepa. Tak, máme vítěze. Vítěze je Míra. Míro, máš opět řidičák? Máš řidičák. Už rok a půl, tak super. Takže auto bude ve správných rukách. Chlapi, pojďte si tady dát fotku. A tu fotku si samozřejmě dáme tady před tím krásným vozem. Pojďte ten automobil, který jste soutěžili, holky vás doprovoděj. Takže gratulujeme Mírovi k zapůjčení vozu Ford Mondeo Vignale, kterého do soutěže věnoval pardubický autosalon Auto In. Žádný kostela, změřím hrát lidá kastela, kostel lidá. Jsou situace, které zažijete jen v rodině.
byla zóna 3-2. To je samá rodina. Pojď sem blíž, pojď blíž. Do začátku druhého poločasu utkání mezi VK Pardubice a Pou Orté zbývají 3,5 minuty. Ještě než začne druhá půle, rozhovor s domácím trenérem Tomášem Bartoškem. Tak před začátkem druhého poločasu už tradičně Tomáš Bartošek u našeho mikrofonu. Tomáši, v prvním poločase podle mého názoru vůbec špatný výkon, nicméně příliš mnoho ztrát. Přesně tak, nás limitují ztráty, my jsme dovolili, udělali jsme 13 ztrát, z toho soupeř skóroval 21 bodů, což je hrozně moc. Jednu chvíli jste praktikovali zónovou obranu 3-2, pomůže to i do druhého poločasu tato zbraň? My věříme, že ano, my jsme se na to připravovali, protože Pau Ortiz takhle ztratil zápas v Kluži a i v předchozí zápasech jim ta zóna dělala problém, takže jsme se na to připravovali a je to naše zbraně, věříme, že nám to pomůže se udržet v zápase. Francouzské družstvo má podle mě výborné pivoty už na první pohled, nicméně nám se podařilo na rozkoky v první poločase vyhrát. Oni netrefovali, nemají tak vysokou úspěšnost, takže my jsme si to pohlídali, ty obranní doskoky, a to bylo rozhodující. Dále si myslím, že by mohla pomoct úspěšná tříbodová střelba. Celkem se nám dařilo, 7 úspěšných trojek z 15 pokusů. To je naše silná zbraň, pokud my se trefujeme dřív, tak naše hra je velmi pestrá a máme jako prostor i v dolním prostoru pod košem, kde můžeme zakončovat jednoduše. Pokud nám odejde střelba za 3 body, tak je to horší. Takže věřím tomu, že v druhém poločase neodejde a že na konci budeme slavit vítězství. My taky doufáme. Díky. Děkuju. Pepane, tak jsme zpátky ve vysílání, minuta a půl zbývá do začátku druhého poločasu. Prozrať ještě něco více, než Tomáš Bartošek z poločasové přestávky, my jsme neměli možnost slyšet domácího trenéra, ale o čem se hodně mluvilo a s čím půjdeme do druhého poločasu? El Sanders nás nabádal, aby jsme si vážili víc míče, aby jsme kontrolovali ztráty, které jsme měli opět opravdu moc v prvním poločase, myslím, že 13. Což by se měli určitě zredukovat, taková polovička by mohla být optimální z toho. A říkal, že není ztraceného, 4 body, že není nic, to můžeme lehce obrátit, že nás celé pochválil za první půlku a pozbudil nás do dalšího poločasu. A pokud si pozoroval své spoluhráče, tak je tam výraz, úspěch? Určitě. Nebylo tam nic, co by mě nějakým způsobem překvapilo, nebo že by z toho byl nějaký zhrzení z toho průběhu. Byli celkem v pohodě, si myslím. Pokud jste nesledovali první poločas, pak vězte, že minutu a půl před jeho koncem Bexa vedla o 4 body, ale závěr patřil francouzskému týmu, který natřil 8 bodů v řadě. Jeho střeleckým lídrem je zatím Jean-Michel Mipoka s 15 body. Domácí pětici vede Radek Nečas, spolu s ním Joe Bivol, Viktor Pulpán, David Škrams a Dominic Barnett. Ani jeden tým nemá díky tomu příznivému metru, jaký nastavili rozhodčí, problémy s fauly. Na každé straně pouze jeden hráč se dvěma osobními chybami, na jedné straně Pulpán, na druhé Bokolo. Jinak žádný hráč nemá více než jednu osobní chybu. Pojďme do druhého poločasu. U míče DJ Cooper. Dobrá clona, takže Viktor Pulpán s Joby museli přebrat. Teď ale Viktor odvedl dobrou práci a získal míč, protože od Robin z nových rukou doputoval za postranní čáru. Teď když měl výškový deficit nebo ztrátu oproti soupeřovi, tak dokázal pozitivně výborně zahrát a nakonec se vůbec ani míč nechytl a máme z toho díky tomu míč. Rozhodčí zastavili hru, protože se nerozeběhl ukazatel 24 sekund.
opět nějaký problém. No je tam 21, teď si myslím, že bylo vše v pořádku. Je to nemilé, tak hned na začátku druhého poločasu nemoci nabrat tempo. Trošku to rozhodí ty hráče. Doufám, že víc to rozhodí soupeře. Objevují si tam různá čísla, 60, 27 a tak. Tak je potřeba ještě konzultace vysílačkou s režií v aréně. No to není samozřejmě úplně jednoduché, protože není to naše standardní hala, nehrajeme tady kromě zápasu evropského poháru téměř žádná další utkání a je potřeba najít někoho, kdo ví. Teď běží i čas, nebo běžel čas, takže není problém zase čtyřkou, ale... Vypadá to trošku tady z vrchu na metodu pokus omyl. Tak čas už se vrátil na 9 minut 26 sekund do konce třetí čtvrtiny. Je nastaveno 18 sekund na dokončení útoku, takže pokud je to v pořádku, tak by se mohlo začít hrát. Tak doufám, že malé technické problémy jsou zažené. Chvilka napětí, jestli se... Čas rozeběhne tak, jak má, po vhození míče do hry. Ano. Že ano. Dominez Barnett úplně sám, ale příliš krátký pokus. A u míče bude Pou. Teď to má Dominic Barnett hodně těžké, Kofi se prosadil velmi snadno. Se šuty se jim přebrali tu clunu na míč a pak to bylo jednoduché pro pivota Cortés. Rozdíl 6 bodů. Chtělo by to skórovat, aby jsme nedovolili Pou výrazněji odskočit. Po nepřesné Joubyho střele. Pulpy výborně. Vypoka doskočil, ale Viktor Pulpán vyskočil hodně vysoko. Takže nám dává další šanci. Těžké to měl teď Joe Beavol mezi dvojicí bránící hráčů, ale došel si pro faul, bude střílet trestné hody. Tu situace mi trochu připomněla souhru těchto dvou hráčů už prvního poločasu, kdy Joe Beavol také výborně skoroval. Nyní opět super seběh a super ho zastavil jenom za cenu faulu. Teprve čtvrtý trestný hod, v první půli jsme stříleli pouze 3. Z toho 2 jsme proměnili, bilance Pou 8 z 9. Joe Beavol teď byl dvakrát úspěšný a je to dobře. Opět to vypadá, Pepane, na zónovou obranu, která opět přinesla úspěch. To je spíš takový faktor překvapení, to je naše zóna, že bychom ji hráli nějak dlouhodobě, ale prokládáme tím naši standardní osobní obranu, že soupeře trošku vyvede z míry, musí přizpůsobit svůj útok na to, když na to nezareaguje i hned, tak mu to ubere pár vteřin na útok. Před malou chvílí si Joe Beavol vyvěsil Robinsona a skóroval, je už na 15 bodech. Dobrá přihrávka teď pod koš, kde už Jean-Michel Mipoka měl snadnou práci. Opět zkoušel Dominic Barnett trojku a ani tentokrát neuspěl.
prostě tam šel výborně na útočný dosluh Ravič Kránc, bohužel se mu to nepodařilo získat ten míč. Hypoka nám nastřílel v prvním vzájemném utkání 12 bodů, dnes už je na 17 a to jsme teprve v 23. minutě. Viktor Pupán opět neměl daleko k zisku míče, šel by sám na koš. Nakonec jsme přece jenom dobře bránili. Viktor Pupán vystřílí trojku v přechodové fázi. Výborně David Škrám zašlí skok. Dominic Barnett byl teď faulován, tenhle koš nebude platit. Ale opět dobrá práce v obraně před malou chvílí. Z toho všechno vyšlo. Do hry se opět chystá s číslem 24 kapitán J.K. Edwards. A podívej, viděl jsi otrávený výraz Antoana Robinsona, který ani nepodal ruku svému spoluhráči. Rozhodčí nakonec rozhodl, že se jednalo o úmyslný faul. Takže máme dva trestné hody plus míč z poloviny hřiště. Faktem je, že tam vůbec nebyla snaha hrát míč, že to bylo takové to obětí kolem pasu. To byla taková znovuzecnost, když obránci nezbývalo nic jiného než faulovat. Dominic Barnett teď pokryt na první přihrávku, takže u míče byl Joe Vivo, teď David Kranz zůstal chviličku volný a trefil se, už v podobných situacích dnes byl, je na 10 bodech, je dobře, že i David Kranz je v zápase, soupeři si na něj musí dávat velký pozor už teď. David dnes hraje výborně, hraje agresivně, nebojí se střílet, bere na sebe střely, jen tak dál. Velká škoda teď, že jsme nezískali míč. Teď už jsme ho měli skoro v ruce, ale bohužel nebylo tak důrazné a nakonec nám ho soupeř vypíchnul. Krátká trojka, Dominic Barnett byl u míče první. Říkal jsem si, jestli Viktor Pupán bude hrát do Edwardse. Ten ale prokázal to, co si říkal už v první půli, že na tu svou postavu má docela rychlé nohy. I teď byl u Viktora velmi blízko, ale francouzský tým ztratil míč. Teď byl velmi rozezlený DJ Cooper. Řekl bych, velká ztráta koncentrace, protože hráči v zeleném už měli míč jasně pod kontrolou. Nikdo je nějak výrazně neatakoval a přesto o míč přišli. Ale dobře pro nás. Další možnost jít do vedení. Radek Nečas viděl Davida Škrance, který jen tak, že netrefil trojku. To je škoda, ale David si věřil po těch předchozích proměněných střelách, takže s touto střelou není co vyčítat. Tohle už jsme také viděli v první půli několikrát. Joe Beewall proti Edwardsovi, který okamžitě hrál velmi silově zády ke koši. Teď byl Joe Beam faulován. Pro pardubického střelce je to druhá osobní chyba. A teprve první týmový faul Bexy v páté minutě třetí čtvrtiny. Joe Beamu to teď v obraně opravdu nezávidím. Dominic Barnett vyšplhal nejvýše. On přesně střelil jednoho z pardubických hráčů. Velmi rychle přešel s míčem na útočnou polovinu hřiště, dral se do zakončení, byl faulován a trenér Pou Erik Bartešek už se na to nemohl dívat a bere si oddechový čas. Tak teď je to opravdu emotivní timeout, škoda, že neslyšíme, co hostující trenér vykládá svým svěřencům, ale očividně na ně není moc spokojený s jejich výkonem. Velmi diplomaticky řečeno. AAA Auto, největší prodejce ojetých aut, startuje novoroční slevy. Až 8000 zlevněných a ještě levnějších aut. Sledujte na aaaauto.cz. AAA Auto, rozumíme autům. Cestovatelský festival od 23. do 26. března v Kongrescentru Paláce Pardubice. Program a informace o vstupenkách na www.cestovatelskyfestival.cz.
A byl to nejen timeout velmi energický, ale také nezvykle krátký, protože už zhruba po 25 sekundách trenér Bartešek ji poslal svou pětici zpátky na palubovku. To jsou asi takové ty timey, kdy už hráči jsou rádi, že už můžou jít zpátky na hřiště. Byl spíš takový téma pro trenéra, aby se vypovídal, co měl na srdci, a ulevilo se mu trochu. 49-49 v polovině třetí čtvrtiny. Bohužel ztráta míče. Dominec byl sice volný pod košem, ale ta příhra přišla o něco později a už toho vznikla ztráta, bohužel. Teď měl Bokolo trochu problémy s driblinkem, ale nakonec zvládl přihrát pod koš. Tři rychlé přihrávky okolo trojkoviště a nakonec jedna do vnitřního prostoru, ze které ale hosté nevytěžili koš, nicméně mají další šanci. Teď je důležité rychle nabrat zpátky hráče. Jobivo teď neměl daleko k zisku míče, to je velká škoda. No podívej, to už bylo pro Kofiho velmi snadné, ale byli jsme během této obrany dvakrát velmi blízko k zisku míče. Teď už jsme se viděli v breaku při zakončování jednoduchého dvojtaktu, ale nakonec jsme z toho dostali alley-oop, ale Tejdavič Kránc faulovaný při pokusu za tři body, takže jsou to tři trestné body. Fauloval Edwards. Ještě je důležité říci, že Bokolo před malou chvíli fauloval po třetí, takže je prvním hráčem, který má trochu problémy s fauly. Teď David Kranz bude mít možnost střílet tři trestné hody. No a David s bramurou proměnil všechny tři a Pepané po delší době, zhruba po 8-9 minutách, pokud samozřejmě nepočítáme přestávku, tak opět vedeme 52-51. To je dobře, že jsme začali dobře druhou půlku a doufám, že tady v tom trendu budeme pokračovat a dotáhneme zápas do vítězního konce. Vypoká sám na trojce. Netrefil a Joe Beavol pohodlně doskočil. Joe Beavol teď hraje jeden na jednoho z vnějšího prostoru, střílel z velké dálky, na chvíli se odmlčel, pokud jde o trojky, ale připomněl se v pravý čas a je to 55-51, 14 minut před koncem. Jsem dnes na ranním tréninku v Střeleckém, jsem ho sledoval a přesně tento typ střely si trénoval a teď to dokázal uplatnit i v zápase. Vypoká teď úplně sám na útočný doskok, nikdo u něj nebyl. Velmi dravý průnik pod koš. Opět byl v akci Mipoka, kterého jsme nezastavili ani ve dvou, respektive zastavili, ale pouze faulem. Takže budou následovat tři trestné hody. Šampandula střídá Davida Škrance. David odehrál skvělé minuty. Určitě. Lamp Outre jde poprvé do hry ve druhém poločase místo Viktora Pulpána. Také on odvedl zejména v obraně velký kus práce. Teď už Jean Mipoka. První půli skvělé, výborné, trestné hody 3-3. Ani tentokrát nezaváhal. A střídání přichystali i hosté, do hry jde s číslem 23 Vitalis Šikoko, kterého se nám zatím daří držet na přijatelných číslech 4 body. Faktem je, že on se ani příliš nedostával ke střeleckým pokusům, měl pouze 2 a ty proměnil. Teď, co je důležité, tak 3,5 minuty před koncem třetí čtvrtiny už je to pátý týmový faul Pou, takže by měli následovat trestné hody. Nejen po tomto faulu, ale po každém dalším. Je to i čtvrtý faul Bokola, takže ten si myslím někam bude střídat, nebo bude muset hrát opravdu opatrně. Ještě se snaží ukázat rozhodčímu, jakým způsobem bránil a že to prostě bylo čisté.
jak jsme chválili Dominéze v prvním poločase, že zlepšil šestky, tak teď bohužel naše slova nepotvrdil. Bohužel neproměnil ani jeden trestný hod, do této chvíle to měl 4-4. Takzvaný šampon. Protože pokud máme takové pravidlo interní v šatně, že když nedáme dva trestné hody za sebou, tak musíme přinést do šatny šampon, kterým se budou sprchovat všichni. Čistota půl zdraví. Přesně tak. Nebyl pokryt nabíhající Janik Bokolo, který ještě nestihl vystřídat, vzhledem k tomu, že nebyla přerušená hra. Trochu si zlepšil náladu svým prvním košem a je opět srovnáno 55-55. U Joe Bího byl teď Cooper velmi blízko. Tohle byla mnohem složitější střela pro Joe Bího, než by byla bývala otevřená trojka. Kamil odvedl teď výbornou práci, zblokoval najíždějícího hráče a teď se sice kouč francouzského týmu domáhal toho, že v držení míče bude Pou, ale rozhodčí na něj nic nedbal. Budeme pokračovat v útoku. Lukáš Kotas se vrací na palubovku místo Domineze Barneta. Na druhé straně Leopold Cavalier. Power test. Nyní stojí v zóně. Uvidíme, jak to přečteme. Kamil Švedlík střílel dlouhou dvojku, ale bohužel nepřesně. DJ Cooper se teď snažil vytvořit si pozici, ale nakonec té clony nic nevyšlo. Bude to tedy zkoušet znovu. Lukáš Kotas s Jobým Volem budou teď řešit pick and roll. Byla to těžká střela pod košem a Joby Vol dobře otlačil svého protihráče. A navíc je pískaná technická chyba. DJ Cooper teď udržel nervy na úzdě, takže šance přidat další bod z trestného hodu. Poté budeme mít míč držení, Pepa nemůžeme tamhle zamávat fanouškům. Všechny zdravíme v Tipsport aréně, teď už budeme sledovat Joe Bího Vola. Tak bohužel tři nepřesné šestky v řadě teď nás připravili o menší bodový polštář. To je opravdu škoda. To trošku asi o koncentraci, nebo dokážu to vysvětlit. V prvním poločase jsme byli, no vlastně jsme střílili jenom tři trestné hody, ale... Lamp Autry. Těžká trojka. Faulován, ano, teď si myslím, že nebylo sporu a je to zajímavá situace, protože pokud se nepletu, je to dnes už po třetí, kdy jsme byli, po druhé určitě, byl faulován David Kranz. A po druhé už ji fauloval Edwards, si myslím, toho střelce, takže... Není to příliš často k vidění opakovaně v zápase. Určitě. Joby Wall se jde odpočinout na konec třetí čtvrtiny. Lamp Autry doteď na dvou bodech. Konečně protrhl tu naši černou sérii ze šestek. Máme zpět tříbodové vedení, necelé dvě minuty před koncem třetí čtvrtiny. Lukáš Kotas teď opět velmi dobře bránil Coopera. Je to zatím, nebo doposud bylo, tak jak si ve vlnách. V první, ve druhé, ve třetí čtvrtině jsme vedli o několik bodů, 3, 4, 5, 6 bodů. Poté jsme vždycky nezvládli závěr té dané části hry, tak věřme, že teď ve třetí čtvrtině si povedeme lépe. Doufejme, už jen teď výborně v obraně přitlačil, nenechal jednoduchou přihrávku na Cavaliera. Dali si Kokou u míče. DJ Cooper přebrán Kamilem Švedlíkem. Dušan Pandula teď jen tak, takže nezískal míč. Ale získal ho po rozkoku Ondřej Kohout. Lamp Autry zakončoval sám. Kamil Švedlík doskočil. Dopadlo to vlastně nejlépe, jak mohlo s ohledem na to Lembovo rozhodnutí. A Kamil Švedlík trefuje dlouhou dvojku.
60-55. Teď navíc DJ Cooper ve velkých problémech, tak to kdyby byl koš. Teď je to 5-4, protože podívej, Cooper se vůbec nevrací, Koty by to mohl trestat a Koty to trestá. 63-55, tak to je fantazie. Kafal Kotyho. Z kategorie taktických je to třetí týmová osobní chyba a první Lukáše Kotase. Ještě máme k dispozici jeden bonusový faul do konce třetí čtvrtiny, tři čtvrtě minuty. Velká škoda, obrovská škoda, nedorozumění mezi Lembem Oltrym a Dušanem Pandulou, ale teď jsme naladěni pozitivně. Teď to bylo jenom o tom říci, mám, nemám komunikaci mezi Dušanem a Lembem, bohužel. Možná řekli mám, ale oba. Podívej se, skvěle to vyřešil hlavně přihrávající kavalier, protože ten byl zdvojen pod košem. Na smeč to už bylo jasné, ale máme mít v držení téměř až do konce třetí čtvrtiny. A Pou už nemá timeout. Také nemá ani bonusový faul, takže... Pardon, bonusový faul, chtěl jsem říct samozřejmě, timeout ještě má. Lamp Outry teď přebrán, mohl by to zakončit přesně! Tak ještě nedostat. Výborný faul, tak výborný faul ještě na útočné polovině hřiště. Lukáš Kotas teď velmi dobře četl hru. Hra se ještě vrátí až za půlku a 2 sekundy a 15 setin. No ale to bylo dobře zahrané, teď už by to hosté neměli stihnout. No, ten koš by asi ještě platil, ale to není důležité. Pepané po skvělém závěru. Vyhráli jsme poslední zhruba minutu 3 čtvrtě 10-2 odstavu 55-55. Jsme se dostali do 8-bodového vedení, vedeme 65-57. A věřím, že konec třetí čtvrtiny bude chválit i velmi náročný Jan Procházka. Tak dneska jsem využil, že Honza Procházka není u mikrofonu Vexa TV v přímém přenosu a teď bude před kamerou. Honzo, co zatím říkáš na dosavadní průběh utkání? Tak já si myslím, že celku příjemné překvapení pro pardubické příznivce, že Pardubiští hrají uvolněně bez nějakých zbytečných nervů, dělají sice v první čtvrtině zejména dělali značné množství ztrát, ale ty vyplývaly z tlaku, na který běžným utkání nejsou zvyklí, a takže ten výsledek, který teďka je, je velice nadějný, ale nebude to ještě, není určitě ještě rozhodující. Tomáš Vartoček říkal, že ztráty byly limitující, ve třetí čtvrtině udělali domácí pouze jedinou ztrátu. A co říkáš na použití, myslím si, na této úrovni málo kdy vydanou zónovou obranu? No právě, že to je málo kdy vydaný, tak to mohlo i takový družstvo, jaké je Pou, zaskočit a trošku je rozhodit. Myslím si, že to byl poměrně účinný prvek, který zastavil Po v okamžiku, kdy se začala karta obracet a šel, Francouzi šli do vedení, ale myslím si, že to nejde použít dlouhodobě. Tyto zápasy přinášejí mnoho zkušeností především mladých hráčů, mladým hráčům. Jak se ti zamlouvá dneska výkon Davida Škrance? Jo, považuji spolu s Barnetem za Avolem za tři nejlepší hráče pardubického týmu. On má výbornou formu od začátku roku a myslím si, že stále stoupá na výkonnosti a jeho tím, jak se obehrává, jak získává jistotu, začíná prodávat to, co obvykle dělal i v mládežnické kategorii. Děkuji ti za rozhovor a věřme, že to dobře dopadne. Taky doufám a fandím až do konce. Dobili jsme do čtvrté čtvrtiny. Otvírají Lukáš Kota s trojkou. Byla těžká střela, teď rychle zpátky. Je tam Lem, to by mohlo dopadnout blokem. Cooper se snažil vyhnout bloku, byla to těžká pozice. Teď je to situace 3-2. Dušan Pandula, krátký pokus, ještě se snažil vyšplhat zatím odražený míčem, ale neuspěl. Velmi krátce ještě zmíním výsledek třetí čtvrtiny, která skončila 24-12. Nastřílili jsme dvojnásobný počet bodů, ale pozor, přichází trojka.
kdo jiný než DJ Cooper, svou třetí trojku teď trefil a zvedá prapor pou. Je to škoda, protože měli jsme dvě šance, dvě dobré šance ke skórování. Kamil Švrdlík teď zády. Prosadil se, ano, prosadil se střelou přes hlavu. Myslím, že jsme to tam dotlačili i spolu. Měl to těžký proti Šikokovi, který je větší než Kamil a i tak to tam dokázal. Ondřej Kohout teď brání, spolu s ním další dva hráči bránili najíždějící muže, ale teď se bohužel z dálky trefil i Anthony Goods, takže dvě trojky pomáhají Pou na začátku čtvrté čtvrtiny. Musíme dát bacha, aby jsme nenechali chytnout dlouhé vzdálenosti a nedostali se do nějakého lauku. Ale skvělá práce, tak jak Kamila Švrlíka, tak Ondry Kohouta, to byly snad dva nebo tři pokusy o dopich a ten poslední už se Ondrovi povedl. Výborně tam chodí na ten útoční doskok. Je ale potřeba zabrat i v obraně, nepouštět Pou do otevřených pozic, z dálky hlavně. Cavalier, no podívej, minuta a tři čtvrtě, tři trojky. Trojka 69-66, rozdíl opět. Jediná střela. Lamp o tři. Snažil se opa. Tohle se mi vůbec nezdálo, já jsem přemýšlel o tom, že to bude naopak, že tam ránu dostal Ondřej Kohout. Taky jsem si myslel, že to bude spíš pal na druhé straně, ale rozhodčí to asi viděl jinak, tak mu budem věřit. Level Sanders reaguje dvojím střídáním, vrací do hry Domineze Barneta a Radka Nečase. Nedalo se samozřejmě čekat, že špičkový tým francouzské ligy nějak, bude nějak deprimován osmibodovou ztrátou před koncem, před začátkem čtvrté čtvrtiny, ale ty tři rychlé trojky, to jsem ani já nečekal. Teď podívej, teď se další snaží proměnit Cooper, naštěstí se tak nestalo a teď by Lamp Autry měl zakončit úspěšně. 71-66. Taka výborně v obraně. Lamp Autry ukazoval rozhodčímu, že má rozvázanou tkaničku, ale hra zastavena nebyla. Je dobré přihrávky, ale nakonec tam Robin znovu utekl míč za koncovou čáru. Teď je prostor pro Lemba, aby si zavázal svoji tkaničku. Je dobře, že jsme zastavili tu sérii trojek soupeře. Dvě obrany jsme výborně ubránili a doufám, že to jaký potvrdíme v útoku. Dominez Barnett odříznutý od míče. Ještěže tak, protože Cavalier dobře četl hru, byl jen tak, takže nezískal míč, už pouze 5 sekund. Vypadá to, Pepane, že hráči v zeleném hodně přitlačili v obraně. Určitě, teď jsme se vůbec nedostali do nějaké dobré střelecké pozice, museli jsme vystřelit těžkou střelu a soupeř i hned rychlý přechod do protiútoku a vynutil si faul. Lamp Autry fauloval. Chtěl jsem říci, že by další trojka. Teď to vypadalo, že si pomohl Šikoko odstrčením Ondry Kohouta, ale nepískalo se. Naštěstí ani tenhle pokus se neujal, lidově řečeno. Ta čtvrtina mi přijde, jako by francouzský tým pojal jako trénink střelby a střílí pouze z dálky. Ondra Kohout to teď vyřešil výborně, vydribloval ven. Po útočném doskoku Lamp Autry našel Dušana. Dušane, pojď, pojď! Yes, je to tam, Dušan Pandula zaznamenává, tuším se, první letošní body v evropském poháru. Myslím, že ano. Tak to máme všichni určitě velkou radost. A nejen proto, že máme zpátky osmibodové vedení, 74-66, ale i za Dušana, protože tohle ho určitě hodně povzbudí. Určitě jo, potřeboval toho se chytnout. České lize se už prosadil v Brně o víkendu a nyní i v evropském poháru. Trenér francouzského týmu opět reaguje oddechovým časem svým druhým ve druhém poločase. Level Sanders zatím nemusel zastavovat hru timeoutem. Teď už je to samozřejmě mnohem příznivější, protože vést 8 bodů
po třech čtvrtinách a led o 8 bodů po 4 minutách. Čtvrté čtvrtiny to je rozdíl. Na druhou stranu basketbalisté Pou nám ukázali, jak rychle jsou schopni smazat ztrátu okolo 8-10 bodů. Určitě oni své zbraně určitě nesloží jen takhle po 8 bodové manku a akorát teď přitvrdí si myslím a budeme si na tom se dát bacha. Trefili dnes zatím 8 trojek, to není úplně málo, ale oproti tomu domácímu utkání, kdy jich trefili 14, úspěšností 56%, dnes pouze 28,5%, ale klepejme to, aby se to ještě nezměnilo, protože vlastně z těch 8 trojek tam 3 nasypali před malou chvílí. Vlastně to bylo během nějakých 2-2,5 minut, poslední čtvrtiny dali 3 trojky a... Opět to vypadá na zónovou obranu a podívej se, Dušan Pandula skvěle přihrál na Dominéze Barneta, který byl faulován. Výborný přechod. Sportovní faul. Se ještě můžete podívat, jak celá akce vznikla a jak vlastně skončila. Nebyla to úplně jednoduchá přihrávka, Dušan Pandula přihrával z místa a na tom se vracel jeden z hráčů. Dominéze Barnett první trestný ho proměnil. Druhý bohužel ne. Ale pořád máme míč z poloviny hřiště, tak doufejme, že navýšíme své vedení a dostaneme se do dvouciferného vedení. A tu dnes ještě nebylo, ani jeden tým nevedl o více než 10 bodů. Občas při komentování nechceme něco zakřiknout, teď bychom rádi něco přivolali. Ale uvidíme, mějme pořád na paměti, kdo stojí proti nám. Třetí tým francouzské ligy. Dušan Pandula teď se štěstím dopravil míč Klembo o Trimo a ten se trefil! V 35. minutě vedeme 77-66. Myslím, že chtěl předávat někomu jinému, ale asistence z toho nakonec byla pro Dušana. Robinson střílí trojku, ale nedává a podívej Pepane, absolutně žádná aktivita na útočném doskoku. Všichni hráči v zeleném se otočili a mašírovali zpět k vlastnímu koši. Tohle je Dušan Pandula, jak ho známe! Tohle je Dušan Pandula, jak ho známe! Vítej zpět, Duško! Výborná finta na trojce. Obránce mu na ní skočil a tak najez do koše a ještě zakončení s faulem a vysloukl s faulem. Dušan má tu finku fantasticou. 79-66 a Dušan Pandula ještě na čáře trestného hodu. Bohužel nedál, ale i tak krásná práce Dušana Panduly. Na druhé straně po delší době se prosazují hosté Antoine Robinson. Je na 9 bodech, 79-68, 5 minut před koncem čtvrté čtvrtiny. Dominéze Barnett ještě přenechal míč Dušanovi Pandulovi a ten se bohužel dopustil kroku. Teď je potřeba se skoncentrovat do obrany. Pět minut do konce, vedeme o 11 bodů. Důležité neusnout na vavřínech a pokračovat až do... Janik Bokolo vytvořil teď výbornou pozici pro Antána Robinsona, který nepohodl 79-71 a teď 4 3/4 minuty před koncem čtvrtiny přišel čas pro první timeout Levila Sanderse ve druhém poločase. Který dobře vypadá, chutná a voní.
firemní akce, konference, školení. Akce šité na míru. Vaše představy a naše 20leté zkušenosti. Atraktivní lokality i vaše prostory. Alfredo Kettery. Naším cílem jsou vaši spokojení hosté. Pane, co tak mohlo být hlavní náplní tohoto timeoutu? Myslím, že Elnas chtěl určitě uklidnit a upozornit, že ještě není nic vyhraného, že si musíme dát bacha. Takže to jsou výborní střelci a nehrát nějak zaleknutě, musíme pořád agresivní, vytvářet tlak na obranu soupeře a pokračovat až do konce. Dušan Pandula si bere svou další trojku a znovu se trefil! Tak to je fantazie! Dušan ve druhé půli už 8 bodů! Dušan se rozjel a jakoby ani ta pauza neexistovala, kterou měl. Skvělá výpomoc Lemba Otryho u koncové čáry proti najíždějícímu hráči, kterým byl Janik Bokolo. Teď přichází do hry trojkový trumf, Joby Wall místo Ondřeje Kohouta. No, Dušan Pandula si dneska zahraje možná až nečekanou porci minut. Je to hlavně proto, že ve druhé půli se skutečně hodně dostal do hry, hodně si věří. Joe Beavol teď hodně dobře bránil. Radek Nečas byl faulován. Dobrá práce v obraně, hodně dobrá práce. Ale všímám si v těch posledních okamžicích, Pepane, mluvil jsem o tom před chvílí, že opravdu týmu Pou není žádná velká aktivita v boji o útočný doskok. To, co hráče v zeleném zdobilo, dejme tomu 2,5 čtvrtiny, tak to se jakoby vytrácí. Ne, že by nám to nějak vadilo. Určitě, je to voda na náš mlýn a s každým naším dalším košem to vypadá, že se trošku propadají do nějaké takové letargie, ale doufejme, že se z toho neproberou ještě. Už jsme v poslední 4minutovce. Dušan Pandula teď pokryt, takže Lemp Otry hrál sám, ale vyšlo to na Jobyho. Yes! Joby trefuje svou další trojku! 85-71! Je tady nejvyšší vedení do celou dobu zápasu. Navíc hosté neuspěli. Je to samozřejmě teď mnohem složitější pro ně, protože já si myslím, že Dušana Pandulu neměli až tak naskautovaného. Najednou zjistili, že je tam hráč, který je nebezpečný zvenku nájezdem, musí pokrýt mnohem víc hráčů. Duško! Tak to je fantazie, to je neuvěřitelné! 3,5 minuty před koncem, Bexa vede 88-71, to je neuvěřitelné. Dušan Pandula na 11 bodech. Víceméně jenom za jeden poločas 11 bodů. Je to přesně tak, 4 body ztráta po první půli a 17 bodové vedení 3 minuty před koncem. Tak se dokázal prosadit Janik Bokolo, navzdory tomu, že obrana vypadala skoncentrovaně pod košovém prostoru. Už jsme v poslední 3minutovce. Radek Nečas, podívej se. Výborně. Proti dvěma hráčům zachránil míč. A Dominic Barnett faulován. Teď se J.K. Edwards znovu zlobí. I hostující kouč ukazuje směrem k našemu koši. Takové je to trenérské obligátní, ale na druhé straně a tak dále. Dominic Barnett na čáře trestného hodu. Místo Jobyho volá, jde do hry Ondřej Kohout. Joby Wall přišel před malou chvílí, splnil to, co měl, dal trojku, dostal se na 21 bodů. Pepane, co je také důležité, tak Mipoka v úvozovkách pouze 19, na to, že měl 15 bodů po první půli. Podařilo se nám ho utlumit a víceméně už nám tolik neškodí v druhém poločase. Dvacetibodovou hranici atakuje taky Dominic Barnett, který po těch 2 minutách šestkách v předchozím průběhu druhého poločasu teď opět 100%, 90-73. Dominic na 18 bodech máme, Pepane, 5 dvouciferných střelců. Výborné zdvojení. Ondra Kohout to teď měl
přes celou šířku hřiště, ale podívej se, Dušan Pandula uchopil míč pod košem, spadl mu do náruče. Dominez Barnett, ale pískán je útočný faul, zřejmě Ondřej Kohoutovi. Asi jo. Rozhodčí signalizuje, že si protihráče přidržel rukama. Dušan Pandula jde ze hry místo Davida Škrance a Dušan bude dneska hodně spokojený, protože, jak jsem jí řekl před malou chvíli, myslím si, že je definitivně zpátky. Odehrál několik minut v Rumunsku, poté už větší porci v ligovém utkání v Brně a dnes myslím, že se mu bude hodně dobře spát. Teď ale pozor, na druhé straně skóroval Janik Bokolo, 90-75. Teď už je potřeba hrát dlouhé útoky, dobře organizovat hru, vytvořit si pečlivou pozici klidně ve 20. sekundě za limitu na útok, protože právě teď jdeme do poslední dvouminutovky a jdeme do ní z 15 body k dobru. Lemp Oltry čaroval, nakonec toho nevyčaroval koš, je to situace 3-2, teď 4-3. No a Okobo před malou chvílí úplně stejně z druhé strany, zhruba tak metr vedle obroučky, teď si přešel na druhou stranu a opět to dopadlo podobně. Samozřejmě hosté nemají na co čekat, musí vzít první volnou pozici, ale aby se hráč dvakrát takhle netrefil. Myslím, že tenhle úsek hry si za rámeček nedá. Teď bohužel ztráta. Řekl bych malé podcenění situace, teď to Okobo má blíž, takže uspěl a level centers není spokojen. Je to škoda, protože tam na Lemba, Otryho a Domineze Barneta nebyl žádný velký tlak. Řekl bych trochu zbytečná komplikace. Pojďme si teď připomenout skvělé momenty Dušana Panduly. Tak moderátor Martin Čorf se ptá, minutu a 34 sekund před koncem, kdo vyhraje. Tak obě tribuny v pardubické Tipsport aréně věří, že Bexa, tak překvapilo by mě, kdyby také křičeli něco jiného. Co říkáte, kdo vyhraje? A co říkáte vy všichni? Titul na léno! Kdo dneska vyhraje? Bexa dneska vyhraje! Já pořád, že máte pravdu. Minuta a půl do konce. No, diváci se shodli, že Bexa dneska vyhraje, ale samozřejmě minuta a půl do konce, rozdíl je skoro 13 bodů. Neměli bychom se dopouštět zbytečných ztrát, jako byla ta před malou chvíli, které pouští poukes nad dým košům. Další ztráty by mohly trochu zkazit dojem z konce utkání. Druhý poločas hrajeme výborně, tak by bylo dobré, abychom ho i tady tím stylem dohráli. Je tady to, co jsme predikovali, dlouhý útok, dlouhé držení míče. Dominez Barnett bude chtít využít mismeče, ale už jsme se několikrát přesvědčili, že to není úplně snadné. Teď podívej se. Radek Nečas to zkoušel ještě velmi chytře. Skvělý blok Domineze Barnetta. Teď myslím trochu překvapil střelce a... Pepane, jsme v poslední minutě, to je potřeba říct. Navíc David Škránc doskočil po nepřesné střele a teď už tomu snad věřím i já. Pane, 45 sekund do konce, vedeme na spou 90-77 a jdeme si pro první vítězství ve druhé fázi FIBA European Cupu. Jdeme si pro vítězství nad týmem, který je na děleném třetím místě francouzské ligy. Nad týmem, yes, Dominez Barnett. Nad týmem, který nás skolil v prvním zápase o 35 bodů. Dominez Barnett zůstává na zemi, věřme, že se mu nic vážného nestalo. To by byla samozřejmě kaňka na dnešním výkonu. Dominez Barnett se zvedl z palubovky, věřme, že bude v pořádku. A Leo Sanders ještě dá užít si pohárovou atmosféru dvěma mladíkům, no nechci Kotyho urazit, třema mladíkům, Martin Roub, Karel Formánek a Lukáš Kotas. Lukáš Kotas samozřejmě už ochutnal dnes atmosféru tohoto zápasu.
92-77, půl minuty před koncem. Pou po druhé prohraje, bude mít bilanci 2-2, Beksa naopak poprvé vyhraje a to je kroky, ano, tenhle koš nebude platit. Tak ne? Je to faul. Je to faul. Je to faul. I tak tenhle koš neplatí. Čtvrtá týmová chyba Beksy. Ale chtěl jsem říci, že Beksa poprvé vyhraje, vylepší svou bilanci ve skupině O na 1-3 a je to ta nejlepší pozvánka na další dva domácí zápasy. Ten příští se bude hrát ve středu 18. ledna od 20.10. Teď ještě Lemp Otr získal míč. Takže uvidíme ještě nějakou hezkou akci. No, já bych si typl, že to bude Martin Roub nebo Karel Formánek, anebo Lemp Otr zasmečuje, tak to asi úplně ne. Lemp Otr, teď to vypadalo, že běžel autem, ale nikoliv. Stihne ještě vystřelit. Neskyhne, ale to nám vůbec nevadí. Beksa poráží Pou Orthez 92-77. A Pepare, to je možná ještě lepší, než jsme si dokázali představit. Hlavně ten druhý poločas. Po první půli jsme prohrávali 41-45. Ve druhé půli jsme Pou udrželi na pouhých 32 bodech a to byl asi klíč. Ano, druhý poločas jsme vlastně vyhráli o 19 bodů, což je fantastický. A je to, myslím, nejlepší pozvánka, jaká může být pro diváky, aby přišli do další zápasy nejen FIBA Eurocupu, ale i České ligy. Co pozvedl náš výkon ve druhém poločase, pokud je třeba útočnou fázi, protože i útok 41 bodů v první půli, ani to není vůbec špatné, ale 51 bodů v poločase druhém. My jsme hlavně přestali ztrácet zbytečně míče, těchto ztrácení v prvním poločase na můj vkus opravdu hodně. Upozorňoval na to i Alšatně, že se nám podařilo odbourat v druhém poločase a potom jsme pokračovali ve výborné střelbě za 3 body. Přidal se i Dušan Pandula v útoku, který přidal 11 bodů, tuším. Takže to myslím, že všechno tady to dohromady hrálo roli tady v tom výsledku konečným. Nejlepším střelci Beksy byli Joe Bivol z 21 body a Domines Barnes z 20 body, ale další tři hráči mezi 11 a 13 body. David Kranz, Lemp Otr a Dušan Pandula, který ve svém třetím utkání v letošní sezóně odehrál parádní druhý poločas. Na druhé straně Mipoka 19 bodů, ale z toho už 15 první půli. Robinson 12 a DJ Cooper 11, tolik nejlepší střelci. My pro vás samozřejmě chystáme pozápasové rozhovory. Prvním respondentem bude David Kranz, po něm Dušan Pandula a také Lukáš Kotas. Tak po zápasového rozhovoru u mikrofonu David Kranz. Davide, nejdřív velká gratulace a jak se ti nezhrálo? Díky, bylo to super. Atmosféra, hráli jsme to, co chceme hrát, bylo to super. Měl jsem tady o přestávce rozhovoru Honzu Procházku a byla řeč o tobě. Tvá výkonnost prý roste od zápasu, této zápasy jsou asi studnici zkušeností. To určitě jsou to velké zkušenosti a proti takovýmhle soupeřům to se chce hrát, jako. Kdy vám přijede semka do Pardubic jako takovýhle celek jako Pau Orthez, jako. Super. Takže Davide, děkuji ti za rozhovor a gratulace ještě jednou a běž si užívat vítězství. Tak dalším respondentem u mikrofonu Dušan Pandula. Dušané, v letošní sezóně poprvé před domácím publikem, dobrý zážitek. Určitě ano. Tak byl to ťažký super a tím, že jsme vyhrali, tak je to úžasné. Pouf ve čtvrté čtvrtině začalo ostrou trojkovou palbou. Vy jste odpověděli stejnou mincí a ty jsi byl jediný nebo jedním z úspěšných trojkových střelců. Jak ti to sedlo ve poslední čtvrtině? Tak jako my jsme hodně najížděli a tam tě střely byly volné, takže jako konečně se to v té čtvrté čtvrtině našlo a mě už to ostalo iba dať. Vyšlo to. Takže po dlouhé době, po velmi dlouhé době, příjemný pocit na ruši. Určitě ano. Takže ti gratuluji a hlavně tobě přeji to zdravíčko, aby se ti už v letošní sezóně zranění vyhýbala. Děkujem pěkně. No a teď u mikrofonu jeden z nejzkušenějších, nebo nejzkušenější domácí hráč Lukáš Kotas. Lukáši, sladké vítězství. Jednoznačně po tom, co jsme odehráli nepříliš dobrý zápas ve Francii, tak jsme chtěli ten výkon úplně odčinit, což se nám dneska povedlo
A myslím si, že PowerTest je opravdu silný tým a dneska jsme bojovali ze všech sil a povedlo se to. Zdálo se mi, nebo myslím si, že se mi to nezdálo, že to nasazení v dnešním zápase, jak ze strany francouzských hráčů, tak i z vaší, bylo enormní i po celý zápas, i ve čtvrté čtvrtině. S takovým nasazením se v české lize asi nesetkáte. Já už jsem to říkal v jednom rozhovoru, že tady ty zápasy jsou ještě o level výš, prostě všechny uvolňování, všechny situace, fyzickost v tomhle, atletičnost těch hráčů, opravdu se musíme tomu přizpůsobit, protože ta síla, ta je opravdu velká a když chcete s nimi hrát, tak musíte se přizpůsobit a já si myslím, že dneska se nám to povedlo. Povedlo se vám to báječně, lidé si to užívali, věřme, že se příští týden přijdou opět podívat, takže se vám opět povede zvítězit a potvrdit v podstatě situaci v této skupině, protože zatím vyhrávají pouze domácí týmy. Je to tak, já jsem měl trošku strach, protože měli jsme před tímhle zápasem bilanci 0-3, ono to vypadalo, že to je takový špatný, ale na druhou stranu všechno jsme hráli venku, dva poměrně slušný zápasy a teď jsme potvrdili, že doma můžeme hrát i myslím si, PowerTest nejsilnější tým ve skupině, takže těším se na příští týden a myslím si, že dneska to byla nejlepší pozvánka pro diváky. Tomáš, naprostou pravdu, děkuji ti a běž si užívat vítězství. Díky, naschle. Tolik tedy pozápasové rozhovory, pokud se podíváme do statistik, tak vypíchnu míčové ztráty. V první půli jsme jich měli 13 a ve druhé už pouze 4, to je jedno z klíčových čísel. Dál i převaha na doskoku 41-35, měli jsme skvělé trojky, trefili jsme jich 13 úspěšností 45%, kdežto pou 9 úspěšností 33%. Pokud jde o další čísla, tak v první půli body náhradníků, body mužů z lavičky 9-26, nakonec ale 38-39. Je to hodně také dílem Dušana Panduly, který ve druhé půli zaznamenal všech 11 svých bodů. Bexa porazila po Ortez 92-77. Příští týden bude hostit maďarskou Albu Fehervár, do té doby naslyšenou.